To bylo povel vlékat, jo? To nebyl povolé přičasný. Připravte se! To bylo startováno. Triatlon Ostrov Teď, dvakrát triatlon a ještě startovali Jary. Udělíte mi, že to je Jary. Dlouhá vítězí ostrovský závodník. Zeptám se na předávky. První předávka v pořádku. Druhá předávka v pořádku. Třetí také v pořádku. Takže můžeme. Startováno. Od třetí dráze triatlet A, čtvrté triatlet B, páté ještě start. Děvčata si dávají na předávkách pozor, takže to je snad všechno bez problémů. Paní Vítrsoubě, Kouška Chod pro atletu. A vítěz už Chod a ve třetí dráze. Sestavě Blaška, Petrušková, Rudešová, Osunčová. První set, pořádku, druhý set, pořádku, třetí také.
Takže můžeme startovat. Takže poslední stejné. Odstartováno. Takže vidíte, že bych tam některé už to má nacvičené, už to předávají okolo za pohlu. Předposlední předávku vede triatle s bílým náskokem. A zdejme to tak zůstane. Triatlet A, před Ostrostat a Ostrolem, triatletem B, B a jsme měli jenom jednu štafetu, takže poprosím na první stupeň štafetu triatletu Sunek, Sojka, Andrejovský, Ben. Takže se mnoho jedna. Tak se tam zkuste chlapci poskládat. Medaile předává paní Renata Vyčkolová, mistrovkyně našeho klubu a ředitel Karolí dětí a mládeže v Chodově. Klub dětí a mládeže v Chodově je dlouhodobým spolupracovníkem našeho klubu. A bez jejich pomoci bychom si měli tady pohárání našich akcí představit. Děkuji. Tak, 4,60, patří starší. První místo obsadila štafeta Ostrova Smrš Chromec Malá Kleža. Druhé místo obsadila štafeta SC Start Karlovy Vary Vlašinský Miller Kruhoný Báťa. Thank you.
Třetí místo, triatlet Karlovy Vary, představuje Píšel Sýňavský, Andrejovský Koruš. Zvítězila štafeta triatletů Blažková, Pekouštová, Rubešová, Osvědčová. Druhé místo obsadila také štafeta triatletů Kusová, Svobodová, Šarkanová, Hamořová. Třetí místo obsadila štafeta SC Start, Střechová, Altmanová, Tarpozicová, Bátová. Tak ještě tam děvčata pogratuluje třetí, tak ještě jednou děkuji všem za účast, ještě budeme mít jedno vyhlášení, ale tak už se rozprchnete, takže děkuji všem za účast, těším se na úterý, až se tady zase uvidíme a potom ještě děláte zíme a budu s Manickým Krcem. Takže děkujeme děvčata. A poslední vyhlášení dnešního dne. Poslední vyhlášení dnešního dne. Už štafeta starších dívek. A zde zvítězila štafeta triatletu. Kratová, Krastová, Málková, Trávníková. Na druhém místě skončila štafeta z cesta Pilušová, Kočerová, Andrá, Sutková. A třetí místo atletika Ostrov, Lapovičová, Mehruková, Zereníková, Antošová. Takže gratulujeme.
ještě jednou děkuji všem za účast a těším se na další závody k nás na shledanou. Oh,